Že krásný dobrý den, já jsem Filip Vozar. Já jsem Daniela Gregarová. Aktuálně se nacházíme v Praze na Žofíně, v paláci Žofín tedy. Šla tudy historie, tak jsem si řekla, že já půjdu taky. Na soutěži tu jsme poprvé a jsme nadšení, prostředí krásný, parket obrovský. Jsme velmi rádi, že tady můžeme být. Pro mě ten obrovský parket není taková výhoda, protože v mých letech pohybovat se na takovém velkém prostoru a ještě při mé výšce. Já si myslím, že to zvládla skvěle. Já si myslím, že to bylo super. Uvidíme, co výsledky. Já se vždycky snažím a já bych jenom chtěla říct, já jsem dřív žila proto, abych tančila. A teď, když je mi 75, tak tančím proto, abych žila. A já to všem doporučuji, protože to je perfektní cvičení na hlavu, na tělo, na všechno. A pokud mi zdravíčko slouží, tak proč ne? Uvidíme se příští rok tím pádem. Děkujeme.